Ale dáš pokoj, že jsem len padoval, už jdeš po mně. Žiješ, abakáz? Žijem. Kde jsou ty krikové? Musím si volat kvér, nájsť. Mám jedno za prdelu, máte volat do pištu, donesem vám ho. Tady mám jednoho, co lútí. Kámo, tu žádný kvér není, to stihli všecko vylútiť. Ale lama. Zeberem aspoň pištolku na hambu. Jednoho mám. Pekné. A, kvér. Já mám kvér. Počkej, čo jsem to tu viděl? Potom mám štít. Máte ho? Dostal jsem ho. Brokádu mám, ale obič úplně, bo jestli chceš. Když tak mám... work ebook. Máte volat do shieldy zbytečné? Nemám shield, žádný. Až teďka dávám. Zajistíme to, zajistíme to. Nic tu nevidím. Bountyna? Já jsem dal. A, dobré. Tak jdeme po něm. Jo, vidíme kruh, dobré. Je někde za náma. Ano. Čo je? Už ho někdo zabil, ne? Ale nie. To tam je další, ne? Trochu to tu vyčistíme. Já už nemůžem. A pak se máš šíru. Ještě našel jsem jeden, ale bylo tam na 25. Už se nám pěkně postí, já mám jako jenom dvě zbraně už. To je špatný. Nevadí. Ber mi, dávaj mi. Ale počuješ to ticho? Tu prírodu? Jo, jo. Jo, jo. Vrabčeky zpěvají, trávička šuští. Jo. Jasné. Kulky letají. Aj, kulky letají. Abakas. Abakas naháňa XPčka. Počkejte, ale Pepu tady někdo kostí. Dostal. Pepa má potíže. Dostal. Zabil si ho? Jo, zabil jsem ho. Ty krásu! Co to je? Ty kok se odkud nabehli? Nevím. Ty vole. Jako, ale kde se tam vzali? Já jsem tu pozici celou prověřil, jako, tam nikdo nebyl. To je jako čo bylo toto, to kde se zebrali? Záhada. Já se dostal aspoň do jedného domu, lebo jsem daleko od vás a nemám nič, len tu onu katanu. Ty kokso, ale jich sem padá, ale jich sem padá. Kámo, keď nedostanem teraz kvér, tak jsem v ťahu.
zase snipa, ten je, a kačink? Tak. Jestli ti volat do snipu, chlapci? Já. Tě snipu? Já se. Jo, já jsem se tebou. Máme tu bossa. Já myslím, že bojujete jako... Botem, ty vole. Napadne mě hráč, ty vole. Tak a jsou tu dva. Jsou tu dva. Ne, to je špatně. Dobře, že tu sniperku. Mám nervy, ty vole. Zase jsem si zahrál úplný hovno, ty vole. Jsem mrtvý. Pozor, jeden je dole. On zdrav, man. No, s kým? Modrá bedinka, paráda. Zůstal sám? A jako to vypadá s tím oživením teda? Jdu na to. Jo, ty máš moji kartu, aha. No, oni to mají všichni. Jo. Jdeme na to. Okay. A tam jdu repej. Dobré, dole, tu se třetí schoval. Ajaj. Já žádám se snipu, ty vole. Hele, korunka. Jo. Vďaka, hoši. Dej ruku k dílu, Pepo. Pod trepy zase zomrel. A? A? Pozor. Kámo, jak špína Vojšovo odzadu. Jo. Tady je ta epická brokovnice. Někdo si ji vemte. Jdem do trezoru, ne? No dobré, hej. Tak já jsem si ji vzal, když ji nikdo nechce. Děka za oživení, chalani. Děka. Jak to, jo, pistol zase potřebuju, ale já ji mám, ty vole. Jdu tu s abakazlom, ano. Čo si myšlo ho náboj, očuvaj spod nosa? No, tady máš další, neboj. Kokso, jak to prebehu, jak srnka prede mnu. A Kuba už je v trezore. Někde se tu fajtí Abakas, někde se tu fajtí, dávaj pozor. Vidím to aj vidím kde. Abych tam zase nebylo pět, vol. Vidím to aj vidím kde, hen tam prede mnou to bylo. Vidíš, tam jsou na kopci. Jo. Pojď, přesuneme se tady za traktůrek. U traktoru! Jeden u traktoru. Kámoš, a ta postava neví, uteká toho, uteká jak oné. Já to kašlem. Nevím. Já jsem dead, vo. Klasika, repy. To ty jsi nevyzadl, ty jo. Dobré, mám aspoň asista. Ty to paslo, ty vo. Ach jo, ty vo. Kámoš, a tu jsou štyra. Ale! Kde jsi? Tam, kde jste mali vidět vy. Oni ma oživovali, takže... Dva týmy tu byly.
Kámo, ale je tu hráčou. Pěkně. Pěkně. Není pěkně. Kraténi, takový nejde. Ještě jeden, ještě jeden! Hore, tu! Já mám chupy, ping mora. Pojď lepy. Kde jsi, kde jsi, jo? Oživuj, oživuj. Já jsem ty dal dva, takže... To byl úplný bot, mora. Kde jsi, Kubo? Já jsem umřel. A kde je ten, co tě zabil? Jde tam u Pepe. Utek. Pepo, vidíš ho někde? Jo. Počkej, jede vlak. Tam, vidíš, že toho trpazlíka jak tam tancuje. Někdo po mě střelá. No že tam máš předu panačíka. Kámo, a že já mám aim na hovno. Tak já ho ani neviděl, tyvo. Ale já jsem ho viděl. To je špatně. Pojď repi na svých autem. Jo. Tak je. No, reboot musíme. Ale rychlo do zóny. Toto nedáme. Proti nám auto. Tak jo, já budem oživovat a ty drž pozici. Hlídej pozici. Tak jednoho máme oživeného. Čus lidi. Kde jste? Tady. Pojďte si pro shieldy. Mám tady tři shieldy pro vás. A rychlo zóna. No tak to nie, to je smola. Co je smola zas? Tak já tady ani nevěděl, že tady je. No já jsem dead. Jsem musel na pomoci. Jsem dead, do piči, ty vole. Takže jediný vyžije odkaz, ty vole. Nevadí. No tento trpazlík po tebe střílal. Po mně stříleli tři.